Takže čau lidi, já vás vítám u mého prvního dílu na Minecraftu na Hypixelu. A dneska si jdeme zahrát Skywars. Takže mohli bychom jít na to, nevšimněte si. Co prosím? Ano, YouTube. Necháme to být. Tak the game. Jdeme na Skywars. Co to jsou Skywars? To je vlastně o tom, že jste na takovém malém ostrovku a máte tam 3 čestky. A musíte se dostat doprostřed a tam jsou tak další 4, ale už jsem tady, tamhle doprostřed se musíme dostat. Já bych se tam dneska teda chtěl dostat. Už jsem taky musel najít nějakou čestku, protože já jsem píče. Yes, 8 bloků a jdeme hnedka. Já vím, že tady teď budu vynechávat. Ale tady jde hlavně o to, abyste se dostali hnedka doprostřed. Ale jsme tam. Tady jdeme doprostřed, tady tu mapu už jsem hrál. Yes. A teďko si to na sebe nevezmu. Ne. Papa. Pičo. Yes, zabili jsme ho a máme jeho věci. To je dobrý, to je dobrý. To se mi líbí. Zatím mi to docela lucky. Zabili jsme dalšího. Nevím, jestli se nám to bude teda počítat. Nevím. Není moc důležitý, ale bez tak. Třeba tady bude ten luk a pak se podíváme ještě dolů. Dole by měly být snad taky boty. Než už máme, tak si na sebe nasadíme brnko. Máme jenom tohle. Možná se vrátím dolů. Teda zpátky k sobě. Možná. Neříkám, jakože jo. Kalhoty, super. Kde my jsme to byli? Je mi jedno celkem. Jestli bychom se k tomu nějak dostali. To si snad děláte prdel. Víte co? Jdeme si zahrát úplně jinou hru a to se dozvíte až potom. Takže jo, jsem zpátky a jdeme si zahrát. Ještě vám to nic neříká? Ano, jsou to survival games. Kdyby zase nikdo nevěděl, survival games je o tom, že tam máte hrozně moc truhel a ty truhly prostě musíte sbírat a zabíjet ostatní hráče. Máte tam takovou, ne, už tam to začíná, prostě tam máte takovou arénu, docela velkou, no to je ono, ale já tam nechci, protože tam vždycky umřu. Nebo vždycky jsem tam umřel, když jsem tam šel. Jdeme semka do baráčku, jestli nám to tady ten hajzl Jo, já myslím, jo, to má jenom skin, dobrý. To nemá normálně to, branko, to by nešlo. To by byly hodně velký hacky, to by měli vyhodit spíš. Já si to ještě, kurva. Někdo má luk, oh shit. Jak pánové. Ty vole, to je svině. Kde seš, viď? Tíkáš. Tady něco? To asi vybral, co? Nevybral. Dobrý, máme full brnko. Ale myslím, že tady je i diamond. Jestli se nemýlím. Ne, nemýlím, měl jsem. Jednou. To bylo fakt docela lucky věci. On to asi všechno vybral, co? Kdo ví, třeba něco dostaneme. Yes, look. Musím si všechny, co?
Dáme se do ruky místo jedné sekyrky tohle. A jdeme. Nechci meč, to je mi k ničemu. Refuelznu se to asi, už se to refuelznulo. Nebo ne, já nevím. Tady je 1.6, tak se podíváme, jestli jo. Yep. A když se najíte, třeba mě ubrali, tak já se najím a uvidíte, že mi přiberou srdíčka a ne, ne ten hunger. To je docela fajn. Se rychleji healujete. Ale vidíte, železný. Tak si to vezmu na sebe. Tady další. Tak se to snad refuznulo. Ale maso si vezmeme bez tak. Se nám bude hodit. Tamhle je čista další. Tak tam jdem. A vidíte, hele. Docela teďko laky věci. Já si to dám až na ten deathmatch, protože se bojím, že mě to vždycky... Jsem debil, tady už jsem byl. Tam taky. Tam jsem taky byl. No, tak OK, za chviličku jsem zpátky. Takže OK, jsem zpátky, byla menší porucha Minecraftu, přestal mi fungovat a jdeme znova na survival games, jak největší píče. Zase si nějakou chviličku počkám. A mezi tím jsem chtěl pokusit o nějakou věc tady. Mělo jít snad vylíst až k těm písmenům. Ano, yes. Jsem tam. Jsem nejvýš. Nevím, proč mi... už mi jde spin, to dobrý. To jsem myslel, že ne. Kurva, já se tak chci dostat. Kurva. Jde prdele. Kluku hloupá. Ale jdeme... My nemáme tedy spít a jsme v hajzlu. A vidíte, že nám to dává spít z nějakého důvodu. Mě by zajímalo docela jako z jakýho. Tady je čestka dole, myslím. Nebo aspoň. Radši vylezem, nebo to chcípnem. Tady nikdo nebyl. Botičky. Yes. Se šíkne. Tady to pak vybereme. Teďko si vybereme tohle. Nevím, proč jsem bral ty boty, protože jsem píče. Počkej, další a tady. 2 jabka, to se hodí. Tady by mělo být taky. Tak snad by tam nebylo něco. Jej. Počkej, mám? Nemám chainový. Tak si... Ne, tohle si chci vybrat, než to vyberou oni. Já jsem to věděl, že tam bude něco železného. Jsem takový všehověd. Víte? Yes, další dobrá věc. Šípy. A luk, samozřejmě. Zapomněla to nejhlavnější. Je tady někdo? Ne, ono. Dobrý, já jsem se lekl. Chtěl by to úplně jináčí zbrojň, protože tahle je docela dost na hovno. Ale ono se to restartovalo, ne? Nebo ne? Já mám za to, že jo? Hovno, jsem debil.
No, asi ne. Tuhle jsem nevybral. Nevím proč. Pak se sem vrátíme, protože tady jsou vždycky ty železné věci. Tady měla být. Nevím, proč jsem vzal zase tohle. Na hovno. Šípy, dobrý, nějak počkat. Yes! Jdeme zpátky. Potom, co vyberu tady tu čestku. Já už jsem ji vybral, jsem dement. Skrčíme se, ať nás nevidí. Dobrý, jsme skrčený. On jde sem. Ne. Ne. On to vykrade. Ne. Co má za věci? Myslíte, že mě vidí? Myslíte, že ho zabijem? Já myslím, že ne, ale... Ty kun... On má heky! To jsou heky! Špeky! Yes! Svině jedna, pochcám. To bylo teda... To jsme se kvůli tomu jako rvali, a to si snad děláte prdel. Kvůli takovýmhle věcem, tak tu se jdu nažrat. Ty vole. Kurva drát. To je za trest, že jsem to nedal. Hele, takový, mám docela dost těch. Ty pochucená svině. Diamondový meč. Já zdrhám. Nejlepší věc, co mě kdy potkala v Minecraftu. Diameč, beru do ruky. Yes. Celé věci. Já jsem debil, já už to mám. Je to diamondový, že jo? Jo, dobrý. Už jsem se lekl. Kurva, teď někdo po mě vystřelil pořádně. To si jste děláte prdel. Víte co lidi, já už bych to u tohohle z toho videa ukončil. Takže já se s váma pro dnešek loučím. Takže čus, dámy a pánové, velikánský nus.